Já vás všechny zdravím, omlouvám se za to, jak vypadám, ale my jsme tu celou noc slavili a já jsem chtěl tohle video natočit co nejdřív. Díky vám, našim skvělým fanouškům, jsme totiž v anketě Česká hra roku vyhráli ocenění Výběr hráčské komunity za rok 2022. Ono by se mohlo zdát, že to je jenom taková cena útěchy. Konec konců není to ta hlavní cena. Ale pro nás a hlavně pro mě osobně je to nejdůležitější cena ze všech a tajně jsem doufal, že vyhrajeme právě tuhle cenu. Protože díky vám teď vím, že naše práce má smysl, že se vám líbí a že máme pokračovat. A to je skutečně super pocit. Takže díky moc. Připijím na naši skvělou komunitu, na úspěch a na naše úžasné fanoušky a třeba se zase někdy v budoucnu podaří s Pódou 8 to samé. Díky moc vám všem. Jsem moc rád, že vás máme. Čau. Tak, a já se jdu konečně vyspat.